Squeezer a Blue Jeans, neboli modrý džíny. Já teda nevím, jak jste na tom vy dneska, vážení posluchači, ale já mám na sobě dneska černý džíny a pozor, mají zapínání vzadu, což mi občas činí problém. A to byla jenom taková jako vložka. My jsme tady zpátky s paní Renátou Sedláčkovou z Muzea nočníků, ale pozor, Muzeum nočníků není vaší jedinou aktivitou nebo vaším jediným projektem. Já vás poprosím, kdybyste vlastně představila i svoje další projekty. Tak my kromě toho, že máme muzeum, tak máme, jak jsem se zmínila, vlastně, když to muzeum vznikalo kvůli prevétu na Třebotově, tak máme tvrz, kde pořádáme společenské akce a svatby. A s tím samozřejmě se pojí další aktivita, týkající se i těch svateb, a to jsou svatební holuby, které půjčujeme. Svatební holuby. Ano. A to jste asi jediný svýho druhu v tomhle stop? Já myslím, že úplně ne, ale určitě jsme největší. Máme 10 klecí, takže vlastně si u nás ta nevěsta i může vybrat styl klece, který koresponduje se stylem té svatby nebo s jejími šaty. A jinak se i lítáme zhruba tak 120 až 150 svadeb za tu sezónu svadební. A jak to vlastně je, že nevěsta si vybere klec, otevře jí, kdy ji vlastně otevírá? Většinou to bývá, půjčíme většinou pár holubů, takže po svatbě, potom svatební obřadu na závěr, pokud je to v zahradě, tak hned vlastně na závěr toho svatebního obřadu, když je to v nějakém uzavřeném prostoru, tak při východu z toho objektu se vlastně novomanželé si každý veme jednoho toho holuba. Pokud se jich bojí, tak se vypouští přímo z klece, ale většinou si ho vemou do ruky, každý toho svého holoubka, a potom ho vypustí. A je to taková symbolika, že ti holoubci, my tady samozřejmě pouze poštovní holuby, kvalitní, bílé, krásné holuby, kteří skutečně spolu odletí, protože ta symbolika je taková, že vlastně je to ten začátek té společné cesty životem. Ty holoubci odlétají společně. Taková obligátní otázka, ještě nikdy vám žádný neulít? No samozřejmě, když to někdo špatně toho holoubka chytí, tak že ono to vypadá, že to je strašně křehké zvířátko, takový malý ptáček, ale kdy má hrozně silná křídla, protože opravdu tím, že létají dlouhé závody, tak jsou samý sval. A když ho někdo chytí velmi lehce, ho drží v ruce, tak se mu ten holub vysmekne, takže se to může samozřejmě stát. Jasně. No vidíte to i takovýhle věci, co se člověk nedozví. My se za malou chvíli s paní Renátou Sedláčkovou rozloučíme, ale ještě předtím vám pustím Taylor.